Cyberpunk deskovka na Kickstarteru? OK. Ahoj, tohleto video je takový informativní. Pokud jste to nezaznamenali, tak na Kickstarteru začal výběr financí na Cyberpunk deskovou hru. Vypadá to zatím moc hezky. Já tady budu pouštět nějaký záběry z videa, odkaz na to video a na Kickstarter máte dole v popisku videa. Pokud se podíváme přímo na Kickstarter, tak tady vidíme tu krabici, tady si můžete to video pustit, je fakt super, doporučuju. Už to má 3700 backrů a 13 dní do konce a už to vybralo 279 tisíc dolarů a cíl byl podle mě stovka, pokud to chápu dobře, takže rozhodně cíl byl splněn. Tady můžete ten projekt podpořit. Pokud půjdeme dolů, tak tady je kratoučkej článek, který vlastně popisuje, jak se ta hra bude hrát. Je to pro jedno a čtyři hráče, což je super, že to můžete hrát i v jednom, ale to asi nikdo v jednom deskovou hru nehraje. A budeme prostě ovládat nějaký gangy v Night City, budeme obsazovat různé části města, jako je Arroyo a tak dále, však to znáte. Myslím si, že každý hráč bude hrát za svůj gang, jako je Maelstrom, Animals a tak dále. A budete vlastně obsazovat jednotlivé části toho města. Vypadá to podle toho videa a podle tady těch obrázků opravdu kvalitně a fakt to vypadá hodně dobře. No a pokud se ti tohle video čistě náhodou bude líbit, tak tam hoď ten like nebo odběr, mě to strašně pomůže a potěší a ty nepřijdeš o má další videa. Díky moc. Máme tady spoustu dalších obrázků, tam si můžete přečíst, co ještě o tom píšou. Tady máte ty různý gengy samozřejmě, jak to znáte ze hry. Za mě opravdu super, já fakt přemýšlím, že ten projekt podpořím, aspoň třeba stovkou, pětistovkou, je to asi jako málo, ale prostě aspoň něco, protože se mi to fakt líbí. Já osobně moc nemusím deskovky, ale hele, jako je to Cyberpunk, já si myslím, že si to fakt koupím, pokud to bude v prodeji i u nás. Ale i když by nebylo, tak nepřijde tak špatný nápad to podpořit. Takže jestli chcete, máte odkaz dole v popisku videa, takže rozhodně to můžete podpořit i vy. Vypadá to fakt dobře a jsem rád, že se Cyberpunk rozrůstá. Ať už to bude ten seriál, deskovka, tak ten celý vesmír toho Cyberpunku se rozrůstá do dalších odvětví, což je jenom dobře. A pokud bude mít seriál úspěch a pokud bude mít deskovka úspěch, tak prostě CD Projekt Red to uvidí a možná dostaneme i druhý díl hry. A možná, díky tomu se hned tak nevyprdnou na Cyberpunk 2077 a budou ho podporovat možná i díl. Tak jo, jestli budete chtít, tak rozhodně podpořte tady tu věc. Tady se můžete podívat na novej leak informací ohledně expanze a čus.